Takže dej pánové, zdravím vás, jmé Mroa Spartus a vítám vás všechny u druhé epizody s Rivenem Stronghold Crusader Extreme na tomhletom kanále. A v tuhle chvíli lidi se nenecházíme nikdy než tam, kde jsme v minulém partu skončili, a to samozřejmě ve druhé misi, kde v tuhle chvíli se bráníme s našimi armádami křižáckých rytířů saracenské hrozbě a hlavně také s Babielcovi, který se přidal k Saracenům sám. A na rovinu vám říkám, tahle mise je opravdu obtížná. Hlavně kvůli tomu, že jsme zaseklí právě na tomhle výběžku, kde se nenachází skoro žádné místo na stavbu, což znamená, že musíme opravdu dělat velké množství kompromisů, ale hlavně také, tady dole se nachází ohromné množství farem, ze kterých právě že AIčka těží to zlato, za které posílají na nás ohromné armády. Jen se na to podívejte, tady v tu chvíli je ohromná armáda lučištníků, tady máte další armádu lučištníků a ze spoda na nás jde armáda saracenských rytířů. Do AI, kde mám na to brát ty prachy, abych mohl samozřejmě verbovat každou chvíli nějakého vojáka, je neuvěřitelné a nechápu to, ale i tak v tu chvíli vítězíme a částečně se připravujeme na další konflikt a hlavně útok, který dokáže zneškodnit právě že lorda, který se nachází tady na samotném jihu. No a já už bych to lidi viděl na to, že v tuhle už to nebudu zdržovat a rovnou odpauzujeme hru, protože konečně musíme tohle misi udělat, protože létající pták dlouho nebude létat. No a první věcí, čím bych asi dámy a pánové v tuhle začal, nebude nic jiného než samozřejmě verbování armády. Jak můžete vidět, tak v tuhle samozřejmě armáda se nám pomalinku verbuje. Máme tady takový ten menší posun, ale pořád to není až tak rychlé na mě a budeme muset teda tím pádem zrychlit trošičku hru. Opravdu je to potřeba, ta hra je pomalá někdy a nechci z toho mít Steel Division, jo? Nechci z toho mít Steel Division, kde prakticky dělám to, že pauznu hru, dám rozkazy a potom doufám, že se nic neposere, takže nějak tak to asi vidím, takže tím pádem budu se snažit nějak, aby to fungovalo. No a jak můžete vidět, tak v tuhle se vyrábí zbroje. Ano, vyrábíme zbroje. Což je paráda, protože zbroje budeme potřebovat opravdu hodně. Sice ne plátové, protože já chci palcátníky. Mě nezajímá nějaká banda, budíš k ničemu, s kuší, anebo samozřejmě s mečem, jako templáři a tak dále. Jsou sice OP jako prase, ale říkám na rovinu, jsou zbyteční. Což znamená, že si navrhujeme spíš tady armádu, postavíme si tady v tuchy železný důl, pokud se nám podaří ho sem nějak jako hodit, vypadá to, že ano, což znamená, že jsme automaticky měli získat tady v tuchy nějakým způsobem obchodníky, anebo vlastně ne, tady mi zakáže tohle pracovat, takže tím pádem musím tady zbourat tohle, aby tady byly čtyři, protože jinak tady nikdo pracovat nebude a to se mi actually nelíbí. Což znamená, že v tuhle chvíli se podíváme na další věc. Určitě víte, že bude v celku dobrý nápad v tuhle chvíli začít vyrábět i halapartníky. Halapartníci jsou silnější, jsou rychlejší a odolní stejně jako templáři. Samozřejmě na blízko nejsou až tak efektivní, ale pořád je to zatraceně dobrá volba. Což znamená, že si tady vystavíme pár rytířů, který nám budou tady pěkně dělat plátové zbroje. Že hoši, pojďte do toho, budete opravdu potřeba. A běžte mi tady vyrábět brnění, které budu potřebovat taky dosti. Tu už můžete vidět, nepřítel útočí, samozřejmě my tady máme ohromnou armádu lukostřelců. Takže mi to může být úplně uprdele, ale i tak v tu chvíli umřelo pár vojáků, což mě docela dost mezí a ztratili jsme docela dost velké množství, takže je to docela problém. Nemyslím si. Tak, jdeme střílet katapultem sem, ať tady aspoň zničíme nějaký věci, protože samozřejmě tady toho je potřeba. A já bych to viděl na to, že v tuhle snížím tady hlasitost mé hry, protože opravdu jako hlasitost zvuků je velká a já chci slyšet hudbu. Ano, já chci slyšet hudbu, protože hudba v téhle hře je milionkrát lepší než ty efekty, které tady jsou. Což znamená, že necháme to také střílet, ať to tady pěkně střílí a já se připravím na další konflikty. No a lidi, v tu chvíli jsem chtěl zodpovědět jednu věc. Spoustu lidí se mě ptalo na to, proč vlastně Aspartusy nevyšla včera epizoda, když měla vyjít konečně. Je to kvůli tomu, že se stala menší problémek. Ano, menší problémek, který bych nazval YouTube algoritmus. Když se vlastně stalo, že jsem vydal epizodu a prakticky i po půl hodině i hodině se ani neukázala žádnému člověkovi. Ano, neukázala se nikomu. Což znamená, že pro mě to bylo úplně na nic a já jsem to musel zrušit tu epizodu a vydat ji znova až dneska, protože jsem byl v práci samozřejmě. Což znamená, že dneska jsem musel vydat až tu epizodu, což je docela dost mrzí, opravdu mrzí, ale nedá se nic dělat, prostě
Hold, já pracuju, snažím se vydělávat dostatek peněz na právě že teď bydlení, kam se budu stěhovat možná, což znamená, že už konečně možná někam budu stěhovat. A je to pro mě vlastně docela náročné, jako popravdě našetřit si s výdajema třeba 40 tisíc za 2 měsíce není moc nádherný. To bych musel žrát jenom chleba. A ani ne kebab, prostě jenom chlebík. A nebo byste museli házet každý den 1 000 000 korun na donatech, ale to se asi nestane. Což znamená, že samozřejmě v tuhle chvíli bych to viděl na to, že máme tady nějaký kámen, takže ho jdeme prodat a nakoupíme nějaké jídlo, protože samozřejmě v tuhle chvíli se nám třeba jako to jídlo kazí, že nakoupíme nějaké maso, ať si ještě zlepšíme reputaci. Prodáme ten shooter, který ani já nepotřebuji, nevím proč ho vůbec mám v tu chvíli. Aspoň jenom kvůli tomu, že jsem ho tady měl. Ale není to docela dobrý přísun peněz. Nemůžete vidět, armáda útočí, samozřejmě má docela dost velký problém se mnou. Takže doufám, že se jim nepodaří ani probíti tady. Já si vystavím další armádu lukostřelců, když už tady mám. Hoši, pojďte ke mně. Nakoupíme dřevo, protože dřeva máme málo a chceme vyrábět dále kuše, luky a tak dále. Takže chlapíci moji, tady budeme mít hezky pěkně tohle. Znamená, že prosím vás, jděte vyrábět ty plátové zbroje. Opravdu budu celku rád. Potřebujeme ještě tady v tuchý týpky, které budou vyrábět oštěpy. Nebo ne oštěpy, budou vyrábět taky ty píky. Co znamená, že dáme si sem tu chyry chlapíky, co budou vyrábět píky, abych měl halapartny, protože jako fakt nechci čekat strašně dlouho na to, když někdo vyrobí halapartnu. Takže si přijáme tady na to. A máme vůd. OK, došel nám vůd, takže si počkáme lidi. Já bych to viděl na to, že chvilku našetřím nějaký peníze, vystavím armádu a pak se vám lidi ozvu. No takže dámy a pánové, v tuhle jsem konečně vystavil nějakou tu armádu, která dokáže teoreticky zneškodnit nepřátelské jednotky. A můžeme se tím pádem aspoň trošičku posunout. Což znamená, že jsem tady vystavil ohromné množství katapultů, které budu využívat opravdu hojně v tu chvíli. Říkám hojně, myslím opravdu hojně. A dám jim rozkaz, aby šli všichni ven. Což znamená, že běžte posekat ty blbečky a běžte zničit tohleto rychle, co to nejlépe jde. Vy samozřejmě katapultníci, běžte ničit taky tohle, než zavřou samozřejmě brány, protože tahle hra mi dělá vždycky to, že místo toho, aby poslal ty vojáky tam, tak zavře ty brány. A já to tak nenávidím v této stíle, vidíte to? Oni zavřou bránu. Zavřou bránu, i když tady nikdo není. Tady prostě nikdo není. A oni zavřou tu bránu, jako největší totální idioti. Já pak nemůžu projít ani s tou armádou, ty vole. A pak mě to strašně sere, tahle hra. Tomhle. Tak vystavte další, prosím vás, palcátníky. Dochází mi trošičku peníze, co se dá dělat. Že běžte tam, chlapi, běžte masakrovat, co to nejlépe umíte. Prosím, tady máte útočný mod, ať můžete bojovat lépe. Katapultíky dáme sem, ať tady můžu střílet karkas, ať to tam pěkně hlítá, jo, tyhle ty píčovinky. Ať to tam pěkně nalítává. Je můžete vidět, lítá karkas, to znamená, že konečně bychom mohli tady zabít ty blbečky, tím, než se sem dostanou. A vy běžte ničit tohle. To znamená, že běžte ničit tohleto, co tady máte, protože jako vážně, nechci tady řešit nic takový, jako že najednou to nepůjde, jo? Běžte to tady pěkně zneškodit. Běžte zdemolovat ty jejich hovna, který tady mají, protože jako fakt tahle hra mě víc a víc nikdy sere. Jako já vám rovnou říkám, nikdy tahle hra mě tak sere, že to prostě není možné. Zmenšíme daně, protože samozřejmě blbečci tady v tu chvíli stěžují na všechno, co existuje, takže snížíme daňstvo. Prodáme dámy a pánové tady tohleto. Nakupíme pár lukostřelců, nemám bohužel lidi, protože jsme lidi odešli. Nevím proč, ale tak co se dá dělat. A my jsme to zničili! Yes! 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 Yes, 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 my jsme zničili tu píčovinku. Takže běžte tady, v tu chvíli nepřítel nebude mít armádu tady a myslím, že dělat konečně co chceme. Takže jdeme mu tady ničit tyhle věci. Dostaňte střílet sem vy hovada a palte na tohle. Aj ty jdi na tyhle ty a běž to tady pěkně demolovat. Takže zjistíme trošičku hru, už není potřeba, jsme tady čekali 1 000 000 let, jo? A dokázali jsme to, takže v tu chvíli lidi, konečně jsme dobili nepřátelské území částečně. Já nevím, proč mám zase málo lidí, netuším, proč mám málo lidí, ale asi kvůli tomu, že populace je malá, nedá se nic dělat. Nepřítel teda tím pádem nemůže už stavit armádu, což je znamená dobrý, protože samozřejmě Vezimír je v tu chvíli high, nemá částečně co by stavěl. Jde se šum toho blbečka, pojď, palte tam, běžte, vy hovada. Nic neděláte, jste úplně líní jak svině, palte do nich. Jo, není potřeba, je potřeba stone. Tak palte ne, ty vole! Čtěte, já... Lidi, já nechápu to AIčko někdy, týhle stíře tak na hovno, co si budeme. Prostě oni, ne, já nebudu střílet, proč bych střílel, ty vole, co ode mě chceš?
co ode mě chceš, jako já chci, abys tady bojoval, ne? Já chci, abych bojoval, chceš, abych bojoval? To je normál, oh ty vole, tam je stále čo, ty kráso, tomu se musela ta hlava rozlítnout, maní jak maní pomeranč, ty buď jablíčko. Mě ten se musel úplně, tyba to musel být hezký plácenec. Tak, máme pár lukostřelců. Myslíme si další, proč by taky ne, že jo? Máme jich tady docela dost. Takže krása, máme tady lukostřelce, pojďte chlapi sem. Budu vás tady nutně potřebovat, samozřejmě Ajíčko zavřelo se brány, jak nejlépe umí. Takže běžte otevřít ty skurvený brány. Fakt mě to sere. Teď to Ajíčko je úplně pitomé a mě to úplně štve tady v téhle stíze. Běžte sem. Vy běžte taky sem. A nezavírejte brány, já budu, nechám otevřít ty brány pořád, já chci prostě, aby mi obešla ta armáda, ne? Prostě Ajíčko, zavírám bránu, ale proč? Zavírám bránu, ale proč? No protože prostě ty tady máš nepřítele, chápeš? Ty nepotřebuješ tady mít otevřeno. Tím pádem, no, hra. Stronghold. Já, co mám to říct, to Ajíčko neumí naprogramovat teď. Takže, je to tady. Je to tady. It's just happening. Co máme tady v tuky? Popularita, jídlo nám dochází, no jasně, protože samozřejmě jídlo nikdo nedělá. Máme dřevo, krása, potřebujeme dřevo zase nakoupit. Bože můj, tady to dřevo je méně normálně než kdokoliv poušky, takže potřebuji úplně rychle tohle. Netušné nám brnění, krásný. Máme piva dost, takže prodáme pivo. Zbytečně mám pivo, nechápu, proč ho tady mám. Tak prodáno, takže tím pádem můžeme dokoupit armádu, ale potřebujeme tady byli vyráběli meče a všechno. Že nakoupíme více dřeva, ať to nás skladě rychlejš. Ok, tyhle si nic nebudou dělat, ty jsou tady prostě aseklí už. Že paráda, nemusíme nic řešit. Nepřítel v tu chvíli ten VZM, nebo jak se jmenuje, je v high, on neví, co má dělat, to ajíčko je prostě úplně pitomé. To znamená, že v tu chvíli nemusíme nic řešit. A jenom dokoupíme jídlo. Jenom dokoupíme porce jídla. Ať to tady nějak je, protože samozřejmě proč by ne. Uděláme tady nějaký ty faktory, aby vlastně nepřítel neměl šanci teda jako nás zlomit, takže dáme tady faktor, že dáme tady třeba majku. Tady dáme majku. Tady máme medvídka půl, ať je tady docela tyranizuje, co si budeme. Vodu někde dáme, protože voda je vždycky potřeba, takže dáme tady vodu. Ať tady můžou chlastat borci. Tak a tím pádem borci nemají šanci, protože samozřejmě můžou se tu napít lidi. Já tady mám samozřejmě armádu lukostřelců, sice ne tak efektivně, jako bych chtěl, ale si to akorát. Samozřejmě mě tady ničí ekonomiku, tím, že házejí mi dovnitř ten karkas. Já prodám šutráky, protože proč by taky ne, když jich mám docela dost a chci si nakoupit další armádu. Takže bych to viděl na to, že nakoupíme pár luků. I když samozřejmě jízda by byla taky fajné, co? Tady v tu chvíli, ale tak já nakoupím pár lukostřelců. A tě tady mám, jinak actually jsou levnější, jsem to spočítával. Jsou levnější než ty arabský lukostřelci. Ten jeden stojí 75 zlatých, ten arabský lukostřelec. Za tož tenhle ten je levnější. Pokud nakoupíte, vyrobíte zbrojovku, vyrobíte všechno, tak je to actually levnější. No spočítal, ano, jsem geniusem. Takže v tu chvíli jdeme sem, vystavíme si armádu tady. Postavíme si všechno, máme tady pár katapultů, máme tady pár železa, ano železo, železo, máme železo, konečně máme železo. Tyhle přestaň mi se do prdele házet ten karkas, nebo ti tam hodím já ten granát aspoň. Tak budeme tady ničit nepřítele, ničit tu ekonomiku postupem času, takže jdeme tady ničit ekonomiku všem. Jeden, palte sem prosím. Palte na tyhle věcičky, není kámen, no tak kupte kámen, ne, vemte si kámen, můžete už střílet? Yes, můžete střílet, krása, takže běžte střílet i vy, ať to tady ničíte. Děkuju moc, běžte tady střílet postupně, ať to tady pěkně obsadíme, zničím mu ekonomiku a tím pádem můžeme konečně se dostat. A je to vlastně průlom, tuhle epizodu bychom mohli pojmenovat průlom, průlom nad jezerou, nebo já nevím, jak to pojmenovat, geniálně. Tak, pár valcátníků, otevřený brány jsou, takže by nebyl problém tady dostat jednotku. My jdeme zničit tyhle věci, které tady jsou. Takže proč by taky ne, že jo, když už tady jsme, tak proč to tady nezničit trošičku. Protože prostě ta armáda mi tady dělá problémy sama o sobě. Já jim tady dám rozkaz útočte, takže dáme útočný režim, ať si tady ničí všechno, co tady uvidí, protože proč by taky ne, že jo. Tímhle dáme taky útočný režim a běžte masakrovat vy hovada. Jedu, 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 jedu. Okay, jdeme tady v tu chvíli udělat muda. Tak, tu chvíli. Já jsem zachrchtal, to se mi dlouho nestalo. Tak, můžete střílet, prosím? Dělejte svoji práci, hovana. Zapalte to tady, no jo, palte, palte. Tady máme hodně tyhle věcí. Takže palte to tady, kamarádi. Palte to tady, ať tady uvoříte, vy idioti, no jo, zapal si ty si to tady. Vy taky mohl postavit tyhle borce, co? Co házejte šutrák, okej. Okay. Zkusíme si tady dát
Wait a minute, who are you? No ty jsi tenhle borec. Takže máme dost peněz, takže nakupujeme tady všechny otroky. Ano, otroky. Jak jinak. Takže otroci, chlapi moji, jdeme pálit. Říkám, jdeme pálit. Říkám pálit, jdeme pálit, jo? Jdeme tady udělat útočný režim a běžte pálit. Běžte pálit všechno, co tady nachází se. My tady budeme pomalinku ničit jeho ekonomiku. Jeho bastarda, běžte tady pálit ekonomicky jeho situaci. Yes, Vezimír. Maskýlej mi. Tak. Mahuarihanuk. Jdeme tady pálit. Chlapi, mě zajímá Hanuk, to mi nic taky, jo? Jdeme tady chceme pálit věci, takže ještě zapálit všechno, co tady nachází. Ať ten borec nemůže nic stavět. Běžte tady zapalovat. Tu jeho ekonomiku, co to nejlépe jde. Takže běžte tady pálit, otroci jedni. Tak, zapalte to tady, děkuju, budu velice rád, no jo, už to hoří. Už to hoří, už to tady hoří lidi. Už to tady hoří. Už nemají tady možnost, teď to zapálíme, hoďte si to tady, co ty vole? Zapalte si to tady všechno, no jo, otroci, prostě easy armáda, jdem chvíle to zneškodní celou ekonomiku. Tak, pokovíme další otroky, ať to tady máme, za pár kaček, pojďte sem. Tak, jdeme tady pálet, jdeme pálit. Není ta ekonomika moc, ona se mi zase zůstá, jo, to je taky ten problém téhle hry. Ale tady můžete vidět, že nepřítel, no. Upálen právě částečně, že běžte tady chlapi, další otroky posílám. Já si můžu přesunout konečně už armádu, když na to tak koukám, takže půjdeme sem chlapi a budeme bojovat tvrdě a silně. Stejně jako Jackie Chan. Tak, jdeme tady postavíme se tady všechno. Weapons needed, sire. Tak, odkud lukostřelce chlapi, moji, jdeme tady stavit armádu lukostřelců, proč by taky ne. Vypalujeme tady, moji otroci, palte všechno, co uvidíte, ať tady hořej v plamenech pekelných bezvěrci. Heretici. Tak. Zapal mu tady Vezimírovi všechno. Ať to tady pěkně hoří, ano, ať to tady hoří. Pěkně chlapi moji, zapalte to tady, ano, Ježíši Maria, to bude pořádný cancer. Tak, střílejte, máte šutry, ok, tak palte. Máte rozkaz nebo nemáte rozkaz? Palte do prdele, ne, jsem řekl. Palte na všechno, co uvidíte. Víte, že mi tady umře armáda. Yes, palte. My si připravíme tady vtuchy na útok na Vezemíra, tady tohleto, nebo buď se připravíme tady tohleto týpka, ale vlastně ten týpek už má zneškodněný město, on tady vlastně není. On měl jenom vlastně tyhle tři tábory, on nic jiného neměl, on měl nás provokovat jenom. On vlastně ekonomicky je v prdeli, popravdě. Takže tím pádem pro nás to je lepší zneškodnit toho Vezemíra. Katapult ready, my lord. Jsme sem. Karkas. Pojď sem Karkas. Já musím zrychlit tu hru. Ono zbytečně tady čekám na to, až to něco udělá, jo. Takže palte tady chlapi, palte do nich. Máte šutry, ne? Máte všechno, co potřebujete vyhovada. To je hrozný. Palte ty vole, co děláte? Yes, ajíčko v téhle hře. No ty vole, já to tak miluju. Já tak miluju to ajíčko. To je hrozný někdy. To je tak špatný. Až to někdy bolí. Až to bolí u srdíčka normálně, jak to ajíčko někdy tak blbý. Že prostě udělá takový hovadiny. Prodáme shooter, máme ho tady docela dost na skladě, že jo? Nakoupíme nějaké luky. Potřebuji lučníky. Pojďte sem chlapi. Nie. Tak, máme vás 29 tady borců s lukem. To podle mě je docela dobrá jako doplnění ztrát, který jsme tady ztratili. No a jdeme tady pobíjet pomalinku všechno, takže jdeme si pěkně tady pro vás, chlapi. Pojďte sem. Lukostřelci, pojďte taky sem. A můžete střílet, prosím. Palte do nich, jste agresivní bastardi. Můžete zabíjet, jo? Takže běžte pomalinku mu ničit tady ekonomiku a všechno, co tady vás. Běžte, palte pomalinku, jistě, ale jistě palte. Katapult ready, my lord. Tady zabijte tyhle borce, ať nemají šanci přežít, protože samozřejmě kušaři dávají docela efektivně damage tyhle borcům. Jako i lukostřelci, ale ty kušaři dávají jako největší asi damage tímhle borcům, který tady chodí. Protože jako fakt ty templáři jak saraceni vydrží docela dost a ty střelci zkuší ty vole, no tak to mě poser. To bude docela krásný umírání. Stahujeme se. Zbytečně tady umíráme a palte do tyhle bublečku, palte sem. Jasně, oni měli zavřenou ránu, co? Ne, neměli. Oni byli jen pitomí. Tak, tady v tuchy, pojďte sem. A vy běžte střílet na ně. Ať to tady zapálí. Kam jdeš?
Co děláš, ty vole, běž to u sebe. Já vás potřebuji jak Napoleon nebo já, ty potřebuji u sebe. Já by tady dělali píčoviny. Takže, tady. Přesuneme sem jednotku. Tak, ano, lukostřelce potřebuju. A proč nám zase daně? Daně zvedneme. Více daní. Více peněz pro mě. To znamená, že budu vydělávat prachy. Tak, mám dřevo. Železo mám? Málo. A dá to. Dá se to. No jo, no, zklamali, no. To víš, jo, to zklamali, no, hodně. Kamaráde, oni mají ekonomiku, yes, on nebude mít jídlo, nice, tady tenhle vorec nebude mít ekonomické jídlo. Nice, a my budeme potřebovat to, že, no, dělostřelectvo a tyhle věci. Takže přesuneme sem armádu, kterou tady máme. Pojďte, chlape, sem. Rychle všichni sem, co to nejlépe umíte a nejrychleji umíte. Já vystavím další palcátníky, ty vole, já mám tady tolik toho, z toho, takže musím zaplatit jenom prostě tady, no, nakupíme si armory. No space in the armory, sir. Já to chápu, no. Tak máme tady pár plácátníků, pojďte ke mně, chlapi. Vy umíte nakopat prdel komukoliv. Takže pojďte sem. What? Walk my way? Tak je ten typický Brit. Walk my way? Takže, prodáme tady tohle. Máme tady docela dost. Prodáme tohle, protože proč by taky ne, že máme docela dost chleba. A jak šeli se dá dobře prodat, nějaký kamení prodáme. Kamínek, hledáš kamínek, kamaráde? No já vím, že hledáš kamínek, takže lukostřelci, pojďte sem. Ty vole, můžu na rovinu říct lidi, ten Stronghold mě někdy taky vytáčí, ale opravdu docela furt si to užívám. Pořád jako puk hra, co si budeme. Asi nejlepší strategie, co jsem když v životě hrál, jo, ale pořád to ajíčko je někdy tak pitomý, že až to bolí. Tady zabijte ty lukostřelce, palcátníky. Počkej, ne, palcátníci, nechoďte tam. Vy to zůstaňte, ty vole, vy jste drazí, vy jste hodně drahý. Nechce být si přečně umírali, jo? Já se nevím, vystavím nějakou malinkou jídlo, protože já chci mít tady ekonomicky nějaký potraviny. Zapte tam, jestli. Zapte je tady. Tyhle hovada. Palte. Nemyslej, trošičku si stáhnout. My se musíme hodně rychle stáhnout. Tady už se na nás jako trošičku linou. Ne tak moc rychle, ale pořád to je furt jako efektivně. Takhle. Ne, co to děláte? Upalte ty tady tyhle ty hovada, to je pravda, to můžeme zabít. Tyhle blbečky, palte do nich. Ty asasiní jsou tak silní do prdele. Ježiši Marce. No, takže potřebujeme taky jídlo. My musíme hlavně tady udělat ekonomicky nějakou situaci, která bude jako fungovat. Palte chlapi. Bojujte na místě, obraný postoj třeba, mě to jedno. Ale prostě útočte. Vydejte obraný postoj, obraný. Takže tak, my si v tu chvíli samozřejmě nakoupíme armádu, kterou tady mám. Mám tady pár lukostřelců, pár palcátníků, takže pošleme sem. A já jdu stavět tyhle ty borce. Takže jdeme na to lidi, jdeme stavět borečky, které tady máme. Pár těle borců s katapultama, které už tam dokážou velké věci, co si budeme. Takže postavíme se tady více jich. Jogris. No, tak to jdeme. Ale potřebuji tady hlavně výrobce kravína, takže jeden... Mouku potřebujeme taky, že jo, proč by ne? A tady taky dělají nějakou svoji práci, když jsme tady, že jo. Takže palte. Lukostřelce a kušary budeme se doplnit. To by tady docela umřelo. Takže tím pádem přesuneme je sem. Běžte sem, chlapi. Běžte sem, všichni. Všichni, co jste tady. Běžte tady. No a já si jdu dělat ty katapulty na tyhle věci. Takže jdeme se připravit na konflikt proti nepříteli, který nás bude stát opravdu velké množství životů, ale nedá se nic dělat. Takže palte do nich, zapte je všechny nejlépe, co umíte. No a my si tady uděláme, prodáme tohleto. Prodáme si tady všechno, co máme. A jdeme stavět další. Jdeme stavět další lukostřelce. Yes. Když zabijete tyhle ty házeče oštěpů, nebo co to vás, házej oštěpy, prostě ne oštěpům, házej ty podílaný kameny, nebo jak se to jmenuje, oni neházej kameny, oni házej taky ty hovna, kterým říkám zápalné bomby. Ne, tady nestavte, ty vole, nestavte to tady. Ježišmarja, tady vlastně to ajíčko ještě pitomý, který se tady zaseklo a nic nebude dělat. No, tak jako asi bychom triggernuli v tu chvíli, ale asi ne.
Budeme útočit na ty odbočky. My spustíme tady ty katapulty. Tak, jeden katapult tady, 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 jeden katapult tady a jeden katapult tady. Tak. No, my lord. Tak. Pojďte sem, pojďte u prostředka. Ať se tady nemůže nikdo třeba stavět a nikdy by mohl. Lukostřelci, pojďte ven. Vás tady budu taky potřebovat hodně rychle. Vy, co jste tady střelili, dělali ty katapulty, jdeme ku předu. Jdeme zabíjet. Pojďme se. Jdeme zabíjet. To znamená, že jdeme připravit si armádu. Takže jdeme sem. Jdeme si připravovat armádu. Jo, tady zpěkně pomalinku umírá ta naše armáda. Je potřeba tady taky v tu chvíli tyhle katapulty, jo, abychom mohli tady bojovat, takže připravíme si je sem. Tak. Pár palce. Proč já nemůžu mít vlastně ty krávy, ježišimaria. Já tady musím nějakým způsobem upravit, abych měl ty zbroje a tyhle věci. Tak na hovno. Koupíme tady zbroje. Prodáme nějaké to kamení, ano, kamení prodáme. Můžeme mít zbroje. Nakupíme střelce z kuší. Je to strašně silný, že jo, tak proč by ne? Pojďte sem, chlapi moji. A já si přesunu tady armádu zatím tady. Abych mohl střílet na ně, takže palte tady. Zničte jim ty sady a všechny tyhle hovadiny, které tady jsou. I když samozřejmě budeme moc stavit tady hned, prostě to ajíčko. Můžu vystavit další, jo, děkuju, můžu vystavit další na prostoru. Tohle to? Ano, můžu. Prostě to je nejhorší na tom ajíčku, že on cheatuje tak moc, že si vystaví budu i hned. Když ještě nemá možnost. A palte do nich. My se tady pomalinku probijeme cestu do vnitrozemí. Více do vnitrozemí, tak bych to nějak řekl. Když tady jsou zde jednotky tyhle blbečku. Můžete prosím vás začít pálit? Já chápu, že jdete prostě jako trajtrlíci ty vole někam. Ale mohli byste začít pálit prosím? Já jako chápu, že to totální idioti, jo, ale takhle velký idiot asi nemůže být nikdo, ne? Tak, jdeme sem. Pojďte chlapi sem. Tady už dostřelí, jo, tady už dostřelí. Takže pojďte tady chlapi a budeme se připravit. No, a já bych to lidi viděl na to, že v tu chvíli se s váma pro tuhle tu epizodu rozloučím. Já si připravím všechny armádní jednotky do příští epizody. A v tu chvíli se s váma rozloučím, protože samozřejmě musím tady opravdu udělat hodně věcí. A než bych to tady dotočil, no tak budu muset střihnout tu epizodu, bych zabil tady toho aspoň Emíra. Což znamená, že se v tu chvíli s váma loučím. Doufám, že se vám epizoda z hry Stronghold Crusader Extreme líbila. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod tím sdílením. A samozřejmě pokud chcem být content, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. Samozřejmě můžete tenhle ten kanál podpořit také samozřejmě členstvím, stejně jako Romanovi, Petr Schulz a Víťo, a tím pádem podpořit tenhle ten kanál opravdu hodně. Samozřejmě můžete také tenhle ten kanál podpořit i pomocí díky, kdy přidáte nějaké kurunky, aby tenhle ten kanál mohl fungovat nadále. No a samozřejmě také můžete i dokonce zajít na Discord a Twitch, kde jsou novinky každou chvíli, a na Discordu samozřejmě můžete i dokonce nějakým způsobem znát pokecat nebo najít nové hráče pro Stronghold Crusader. A taky hlavně pokud chcete, můžete dokonce i najít na Twitchi nějaké zajímavé věci. Třeba teď tam streamuju Stalkera a dneska tam streamuju i Stronghold Crusader, takže pokud máte zájem, můžete se podívat. No a já se loučím, takže s tím a čau, bez bastardi.